A time out pro tým Přetína.
Petra Kopínky a vše, doktor a Pavel Kopřivý se svým rokem, Hermana Brouhnice. Я сам не сумею, как
na další zvedačka s rovným zanaháním dobře přijen. Kvíz, strašný školení zvědec Vinku. Thank you.
který nám se opět byl opravdu v Modříští o vítězství v této orbitě, tak jim pomůžeme Modříci okrajit!
Super finále tady dnes, tady v aréně Sparty ještě pokračuje.